příkazem kruhové pole z panelu nástrojů prvky můžeme v modelu vytvořený prvek kopírovat kolem vybrané osy. Začneme tím, že si vymodelujeme přírubu. Otevřeme nabídku skica a vybereme příkaz přímka. Začneme kreslit na přední rovinu v souřadném počátku. Nakreslíme přibližný tvar součásti a zakótujeme jeho rozměry. Skicu ukončíme a z nabídky prvky vybereme příkaz přidání rotací. Ukážeme, co je osou rotace a už vidíme žlutý náhled, jak bude součást vypadat. Nyní potřebujeme vytvořit zahloubený otvor. Abychom se s ním nemuseli vykreslovat sami, použijeme příkaz průvodce dírami. Vybereme plochu pro kreslení skici a otočíme ji kolmo k sobě. Z nabídky skica vybereme příkaz bod. Bodík umístíme, zakotujeme ho vzdálenost od středu a vztahem svisle mezi bodem a souřadným počátkem jednoznačně určíme jeho polohu. Skicu ukončíme a z nabídky prvky vybereme příkaz průvodce dírami. Vybereme typ díry, rozměry v milimetrech a velikost díry. Pokud zaklikneme políčko Zobrazit vlastní velikost, můžeme si přednastavenou velikost upravit podle vlastního uvážení. Nyní přepneme do záložky polohy a přečteme si žlutý vzkaz. Vyberte plochu s tou skicou. Do připraveného bodu umístíme nastavený otvor. Potvrdíme a otvor je tam. Na kopírování otvorů po kruhu potřebujeme osu, a to osu prostorovou. Vytvoříme tedy z referenční geometrie osu. Ale osu čeho? No nejlépe válce, tak ukážeme na válec a osa je hotová. Potvrdíme. Teď můžeme z nabídky prvky vybrat příkaz kruhové pole. V manažeru vlastností do pole parametry vybereme osu a do pole vybrané prvky vybereme náš otvor. Doplníme počet prvků a chceme-li rovnoměrně rozložit otvory po obvodu, zatrhneme tlačítko Stejná rozteč. Na žlutém náhledu pak vidíme možný výsledek. Potvrdíme a máme, co jsme chtěli. Úprava již vytvořeného pole je velice snadná. Stačí ukázat v historickém stromu na vytvořené kruhové pole a levým tlačítkem myši vyvolat místní nabídku. Z té vybereme ikonu Upravit prvek. Otevře se manažer vlastností vytvořeného pole a my můžeme provést změnu. Například změnit počet vytvářených prvků pole. Potvrdíme Enterem a úprava se nám zobrazí.